Tak nelev! Vyčas spodně, ty bolo. Takhle nemůžeš lézt, Davide, po obráci zádama, víš jak? Takhle lezu dolů. Tak a nohu si dám sem a druhou na kolo. Nevidím. Ježiši Kriste, já tam teď vlezu a spodně nějakou gumu, kurva. Jak ty můžeš, vole, říkat, že jsi tam byl vlezle, jak tam jsem vlezl? Takhle si stoupni jak já do prdela. No. Dej tu hnátu ven. Jožeš? Dej si ju sem. Nedívej se dolů. Takhle si udej a sleduj mě. Takhle. Tuhle přehodíš a dáš si ju sem. Jo no. Běž ven za páku. Jo, on se tam zasukuje, vole. Tam ty ruku dáváš, ty vole, levou. To tam dnes... On je neviděl, nebo co? Měl před sebou, ne? No, píše, vole, já... Ty, on znese, nebo on spadne, vole. Tak vykypuju ho. Tak skoč. Kde je ten žebřík, vole? Dej tomu... Jsi tam nebyl vůbec vlastně ještě. Jojo, choď pojíčat ten žebřík do stavebnín. Na vrchu jsem měl za 3 vteřiny. No, ale dolů to nejde, viď? On to točí, ty piče. Čo tam dáváš? Žebřík? Pambulo je s pambulou. No, pojď. Takhle se lete po žebříku s hlavou dolů. Troubo jedna už taky. Zas tam ty ruku, kde si dává, podívej. Že měl strach, že byla tráva, tak až spadne, já to tam nedal, a tady si rozbije hlavu ještě o to. Ještě dovolit hasičí, že na to. No pro tebe jo. No. Podnes si to, Kubo.